Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a zdravím vás z dílny. A většinou, když natáčím v dílně, tak se mě potom diváci ptají: Vidláku, co to máš za soustruh? Tak v tomto videu se dozvíte, co to mám tady za sebou za soustruh. Ptáte se mě, co je to za soustruh, co je to za značku, a já vám odpovídám pořád to samé. Nevím, co je to za značku, koupil jsem ho na inzerát, koupil jsem ho v Kladně a koupil jsem ho za 10 tisíc a ten pán, co jsem ho od něj kupoval, mi říkal, že to vyrobili v nějaké místní fabrice, ale neřekl mi, co je to za značku. Prostě to vyrobili v počtu asi 5 kusů a tak to tam měli a používali. A tak toto bylo až do asi minulého týdne a minulý týden se mi ozval jeden z vás, a to sice Danny Ken, a napsal mi: Vidláku, já vím, co je to za soustruh. Takže v tomto videu se i vy dozvíte, co je to za soustruh a dokonce vám řeknu, kde najdete kompletní plány, abyste si ho mohli vyrobit. A ještě než začneme, tak si povíme něco málo o bezpečnosti práce. Je dobrý nápad vzít si brýle, je špatný nápad vzít si kravatu, protože tu kravatu by nám to tam mohlo chytnout, trošku nás to přiškrtit a potom nám to osoustružit v obličej. A to rozhodně není dobrý nápad. A třetí věc, tady ta klička se neparkuje ve sklíčidle, ta se položí sem, protože když ji člověk zapomene ve sklíčidle, potom pustí soustruh, tak ta klička by se mohla vymrštit a praštit ho do obličeje nebo do hlavy. Soustruh se jmenuje SU110/500 a 110 je tenhle ten rozměr, 110 mm výška vřetena nad ložem a 500 mm je vzdálenost od sklíčidla tady k tomu hrotu na druhé straně. Takže SU110/500 soustruh univerzální. A další zajímavý údaj je tato vzdálenost, což je nějakých 60 něco milimetrů a sklíčidlo je tam 125 mm, takže by se dalo říct, že nějaké delší věci, které rotují tady nad tímhletím, nad těma sáňkama, nebo jak se tomu říká, takže ty mohou mít průměr zhruba 125 mm. Tak, to byly rozměry obráběného materiálu. Soustruh váží asi 100 kg, takže ve dvou lidech se dá vyndat z kufru auta a odníst do dílny. A určitě vás zajímá, kdo ho vyrobil. A to je právě to zajímavé, že tento soustruh nebo plán na tento soustruh vyšel v časopisu Udělej si sám, slovensky Urob si sám, číslo 70/1989. Byly to asi 3 čísla po sobě, takže do jednoho se to nevešlo. A tedy Udělej si sám z roku 89. Odkaz dám pod video, kde si ty plány můžete tedy prostudovat a podívat se, jak je to vyrobené. A co je na tom zajímavé, že je to vyrobené tak, aby se nemusel použít žádný odlitek. Takže všechno je to nařezané, vyvetané, osoustružené, vyfrézované, ale nemusí se použít žádný odlitek, takže tento soustruh je teoreticky snadno vyrobitelný. Ovšem, já bych ho tedy vyrábět nechtěl, protože až vám pustím na konci videa ty plány, tak zjistíte, že je to spoustu součástek a fakt já bych to vyrábět nechtěl. A teď se tedy podíváme na hlavní díly a vy si všímejte toho právě, jak je to udělané z věcí, které se nemusely odlévat a že je to všechno nějak sešroubované a posvářené z jednoduchých geometrických tvarů. Základem soustruhu je lože, to je tohleto, a když se na to takhle mrkneme ze strany, tak vidíte, že ono je to zřejmě nařezáno ze dvou iček a potom je to svařeno. Jsou tam takové výstuhy navařené ve prostřed. A na jedné straně je koník a opět ten koník, není to odlitek, ale je to svařené z různých prostě profilů a z různých želízek. Do toho koníka se dává buď to hrot,
A nebo si tam můžete dát sklíčidlo, pokud byste chtěli vrtat nějaké otvory. A na druhé straně tedy vřeteno, na něm je sklíčidlo, je to sklíčidlo 125 mm o průměru. A pokud byste tam chtěli dát obrobek nějakého většího průměru, pokud by vám nestačilo tyhle ty čelisti vytočit jaksi dostatečně, tak se k tomu, existují k tomu takovéhle obrácené čelisti, který vy tam potom natočíte, namontujete a vlastně ten obrobek se potom dává sem, takže tím se dostanete na větší průměr. Tetano je poháněno řemenem, tady tím černým, a na motorku je několik řemeniček, tady je taky několik řemeniček a podle toho, kam vy ten řemen posunete, na kterou řemenici vy ten řemen posunete, tak podle toho se mění otáčky toho vřetena. A otáčky podle této tabulky je možno nastavit od 80 do 2070. A ta převodovka má celkem dva řemeny, tady je jeden a ten může být buď tady nebo tady. A tady je druhý řemen a ten má tři polohy a tady dole tedy taky tři polohy. A ještě tady pod tím krytem je spoustu ozubených koleček a ta ozubená kolečka jsou pro pohon tohodle toho šroubu a to je vlastně automatický pohon v tomhletom směru. Tady to se otáčí a tady to takhle posunuje tímhletím, pokud tato páčka je tady dole. A to já ale nepoužívám, protože to se používá na řezání závitů a já na tom soustruhu závity neřežu. Tady je tabulka, jaké závity se dají řezat. Automatický posuv tedy nepoužívám, používám posuv pomocí tohoto kolečka, jemně potom pomocí tohoto kolečka a v příčném směru nebo v tom druhém směru je tady tohleto kolečko. A tady se dostáváme k nožové hlavě. Tam se dávají nože asi tak od 10x10 do nějakých 14x14 mm. Tak, to byl soustruh a ještě tady mám takový šuplíček s různými součástkami, které patří ke soustruhu. A hlavně jsou tam soustružnické nože. Některé nože jsem dostal k tomu soustruhu, některé jsem si koupil a pěknou dávku nebo pěkný dárek jsem dostal od Honzy z Chomutova, který mi poslal takovéhle krásné nože. Takže mu za to děkuju. A v tom šuplíku také bydlí skřítkové soustružníčci a skřítkové soustružníci pečují o soustružnické nože a dbají na to, aby ty nože byly dobře naostřené. A potom jsou tady například takovýhle plíšky a těma plíškama se podkládají nože, aby byly zhruba, aby to ostří bylo zhruba ve výšce toho vřetena. Takže ty plíšky se takhle podkládají pod... Takže ty plíšky se takhle podkládají pod ty nože. Tak, a určitě vás zajímá, co já jsem schopen na tom soustruhu udělat a já dělám opravdu jen ty základní operace, to znamená buď soustružím tuhle tu válcovou plochu, nebo soustružím to čelo a případně nějaký díry na tom dělám. Maximální takový nějaký výrobek, co jsem schopen udělat, je nějaký takový domeček na ložisko, to znamená něco, do čeho potom se dá takhle dovnitř ložisko a ono se to tam prostě může točit. A pokud je něco složitějšího, tak s tím jdu za kamarádem, soustružníkem. A teď vám ještě pustím plány na výrobu soustruhu. Je to spousta součástek, užijte si to, dívejte se.
Tak, to byl Vidláků soustruh a všechno, co vás k němu zajímá, si můžete přečíst v časopise Udělej si sám, odkaz bude pod videem. A já si příště sednu v obráceně, aby vás ten soustruh nelákal a abyste se na něj neptali. Ovšem, pokud si sednu obráceně, tak za mnou je další zajímavý stroj a řekl bych, že ten stroj je asi tak 10x zajímavější, taky byl asi 10x dražší a dělal jsem ho celý sám. Takže můžete hádat, co je tamhle proti mně za monstrum a co je to za stroj. Takže mějte se krásně, užívejte si života, soustruhům zdar, soustružničkům taky a ahoj.